Třeborec. Dámy a pánové, čest mír Říma. 160 kilometrů. Jedna minuta. První pokus je tam. Pojďte ho pozbudit, pojďte! Druhý pokus je tam. Třetí pokus. Česmír Šíma. Půl minuty ještě. Domácí Borec. Dámy a pánové, pouhý 350 kilo, je to váš domácí borec, pojďte ho pozbudit! Česmír Šíma! Pojďte ho povzbudit! Pojďte ho povzbudit 400 kilo! A Česmír Šíma!